Že ahoj lidi, já vás vítám u nového videa. V dnešního videa se zahrajeme na VR-ku. Tak si na VR-ku zahrajeme. Zahrajeme si hru... Nevím. Já nevím, jak se jmenuje. To se omlouvám, ale nevím, jak se jmenuje. Nebo si to ale své nepamatuju. Remember that event the best quick me need everything to work. Tady Wi-Fi dobrá, ne? To je nejlepší, asi není. To není nejlepší, no a tak jako co, no? Šup. 2 ze 3. Ach jo. Já bych se chtěl zeptat jenom na jednu věc. Tady je lepší Wi-Fi než tam. Tam se mi to načetlo. Sice tak mám za 50 hodin, ale to nevadí, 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 ještě. And more. Now 1, 2, 3, 4. Tady. Začne tady. Se to načítá mega dlouho, že? I want chicken son, baby tummy yard. Lidi, no je to možný. Já vím, že ne.
neviděli, že to je. Když tady napište třeba koment, like, anebo odběr. Bez tak kámo z tohohle budu mít 0 odběratelů, 0 lajků a 5 zhlédnutí, kámo, ale snažím se tady jak dodat. No to je jedno. A třeba kdybyste měli VR, tak na tohle video dejte like a jestli ho nemáte, a nic nedávejte. Nejsem fyzi. Může už se to kurně načíst, jo, ne. Mám řízení. 6 minut už tak čekám, kámo. 6 minut. Kolik je? 10. Když tak si zahrám něco jiného, to nevadí. Get to airport ready. Yes. Prosím, ať se to please. A už nevím. Už tam je to červená tečka. Tak si zahráme něco jiného. Jo, tady to jako vypadá lidi, jo. Tamhle tato pracuje. A tady je náš barák. Jmenuje se to Airport Security. Nevím, jestli to říkám dobré. Jakou hru byste chtěli z tohohle? Dneska si asi zahráme rybáře. Kurňa. Nic nechytí, to je moc. A mám tě. Pojď. Si tě namotám. Kurňa.
Sežrala mi rybu. Kurňa. A montě. Úplně ta sama, hej. Stopana. Koukejte, kam až to hodí. No, tam mi to ryba nevezme. Tady mi to ryba vezme. Kurňa. Duprcinka. To nemyslím vážně. Bum. Very, very good. One fish. And have a look. One fish. To nějaká nová, hej, mononi. Nějaká nová. Pomaličku namotáme. Už pouští. Hej, to je nějaká NBA, kámo. Si děláš srandu. Pstruh. Napište do komentářů, kdo se vyzná v rybách. Já na půl. Pstruh. Takový ten elektrikovaný název. Vějo. 11 liber. Jeho dělali o 100 korun, hej. To jsou šmejdi. No pojď. Máš páru. Ty ses mi předtím vytopila, vidí. Ty ses mi předtím vyvlíkla. Pojď. Pomaličku si tě namotáme. Růžový naplouto, ty gej. Nebo chceme nějakou jinou? Ale já už tady nic nemám, co bych mohl hrát. Je tady. Tam to ne, radši to by mě zablokovali. Tohle nemám stažený. Tohle je úplně napřed, jako to je hrozný. To je Jungleman, to je Rosa. Hlavně na to potřebuješ prostor. Roblox, to na. Hej, zareagujeme si něco na YouTube. Jaký video si zahrajeme? Odreagujeme třeba... Co?
Nesledujete pravidelně Alkana? Mince a zároveň ke každý objednávce přikládáme takovou limitovanou podpisovou kartičku. Já vám moc krát děkuji za veškerou podporu a samozřejmě pokud chcete tu nejlepší sváčku v počítači, gotit.cz. Odkaz taky najdete v popisku videa. Já už to nebudu dál zdržovat a jdeme na to. Ty bude čum na svoje čelo, kámo. Ty se mi taky sněš. Tady máš vedra kopy. No jasný, jo, a ty vždycky se mi sněješ i ty, kámo, že mám masný tělo, ale tady ho mám, kámo, matný oproti tobě a ty ho máš ještě víc No, protože lesní. já jsem tady nasvícenej, že? No, já to říkám. Jsi tady. A tady jsi lesklidě, i tvářičky mám lesklidě. To máš hodně nasvícený. To říkáš na můj hlas. Jsem nastartovaný, mám hlad, jsem hladovej. Romane, je to tak? A začal mi větší a větší vedro. No, to Alkan je Roman. protože jsem zapnul počítače, předtím byly vypný. Alkan je Roman. No nic. Tak počkej, já Nebyli mám pod, se nebyli pod vodou. Libore, to je vytopený to auto. No, jsou vytopený, no. Máš, jsou utopený. Jsou. Ale psali tam nějaký hund, vole. Takže to bude popsovit, tam budou chlupy, proto tam jsou ty chlupy. Že tam jezdil pes? Tam jsou chlupy. Ty vole, ne, ten hund tam je. To je, že tam je pes. Ten hund, koukej, to nafotím. Prostě, vole, ten hund, vole, znamená pes, prostě ten pes tam je. Zákazník by nám Ty krávo, 14-4. To se nezdá, vole, co tady, sloupek, hele, 14-6, to je bouraný, to ti říkám, vole. Koukni na okno. Tak Fortnite Crew, hádám, že ti to strhlo přibližně tak 4,5 tisíce korun, potom od té doby, co jsi to naposledy zapnul. Jako dlouho jsem nehrál. To je dobře, protože budeš mít lehký lovíčko. Jo, to hodně dlouho jsem nehrál. Ty krásu, kolik tady toho je. Ty máš vždycky totiž 8 verzí, jednou tak Galactic, prostě Chroma a tak, víš, že máš strašně moc verzí. Každý měsíc se ti bude mykát jedna verze. Můžu to claimovat. No, nesmíš. No jasně, klidně to, ale jdem hrát. 159, 159. A Battle Pass, ano. Je divý gift od tebe. No jo, Je to tak. kámo, tak ty jsi to nehrál Megaton. Hezky, díky. Ty vole. To je nesmysl. A další gift, tak ty povídám. Jo, co Sparks. Jo. Hartmana. Ne, to se tady zbydal všechno. Jo, celý set? Ty krásu. Ježiši, Maria, Ježiši. Kolik mám výbaxů? Dost. Počkej. Jirko. Tady, vydrž. Byl jsem youtuber. Děkuji. Ty krásno, ty se děje. To je přesně. Kámo, tohle se mi líbí na Fortnite. Byl jsem v kině, nedeš, bum, další prachy. Vikax tam nebyl. Nebyl. Tohle. Jo, je to jeho. A ten byl v tom filmu. Ty jsi blbej. Mikrofony, raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Takže, No jasný, kámo, bez zvuku toto vizuál efekt je zapný. nemusíš. Nebo já ne, ty jsi měl zapít. No, takže ty to budeš mít zapít. Nějaký nastavení, ČB. Tak jsme tady tak, aby jsme koučovali, jsme vyhráli, jo. Tak podle mě naposledy, když jsem to hrál, tak jsem ti to nastavil. A já mám takový vyzvaný hlas. Vidíš tak? Jak to říká? To je díky. Jak to nehrám? To nebylo. To je nový. Tak na to bych nebyl. To je divný. Davide, pojď se podívat. Tak David? A play. No to nebylo. Tohle určitě něco jiný. Musím určitě zavolat. To není originál. Ježiš, já mám psa, jo. To je tvůj Co to je? Wheels. To je divný. A psy nebyli. Ten hund tam je. Je to ten Fortnite? Davide, je to přijde divný. Už mě dostřílí. Čím jsi bědný? Kolečko nahoru, Dobrý. správně. Ale mapa? 60% je letný. Jirko, budu ti říkat Jirko. To je, já už nejsem Google. Jenom ten hlas mám OK, stejný. Nezlob se. OK. Dobro, tak Viděl moc padě. Jsem Jirka, byl jsem YouTuber. v tom případě budeme padat Ale do už mám vyděláno. Můžu už jsem se představil. Můžu si dát švejku, ať lidi myslí, že jsem alka. Nedáš, kámo. Cože? Ty nemáš švejku. Já nemám žvejky. Jak mám můžu tady- natočit videa bez... Došli mi.
To dneska nevyhrajeme. Tak kam landing? Ještě až za 7 vteřin. No hele, na dnešní video budeme padat do Chop Shop. Je to vlevo nahoře, protože tam jsou docela Chop šašci a je to tam poměrně nabotorovaný, takže Díky za turnaj. je to dobrá lokace. Jako díky za turnaj, ale tohle... Občas tam s tebou spadne nějaká kyselinka, takže se nenech jako rozhrejt. Price Bull decent. Ale co je tady to uprostřed? To je zero point, kde to můžeš skákat A tady jsou čop čašti. jo, tam jsou Chop šašci, Kdyby vypadají to- tam s tebou fotě, je to totálně nabotovaný. Takže jak Jak by jim to živový. landing je free, landing je za free. Jasně, decent. Ale jak jsem říkal, občas tam s tebou spadne Jak vyskočím? kyselinka. Ty nemáš nastavený jump, kámo, s autobusem. Tak to je halus. Ty jsi to hrál. Já jsem to takhle nehrál. Kámo, co to máš za kontrail, Tak pane bože, teď se to nic nejde vidět. Díky za turnaj. Super Algare, díky za coaching. Price Bull decent tady. Landing decent. Ano, poslední dobu to nebo díky takhle. Díky za trénink. To je zase. Já nemám ani pravý zaměřování. To je divný. Takhle to nebylo. Takhle to nebylo. Davide, toto není ono. Starbič. David, A já nemůžu ani mlátit. Davide, tak ty to s tím udělej. No tak co to je? Hlavně, že mám můj ty krásné, tam dost nastane díky vám. Takže, dělejte jako, že se nic nestalo. Všechno bylo asi správně. Jo, už můžete ještě vyjádřit tady tím. By the way, nepřidali náhodou takovýho to... To je dobrá trva, to vím. Kámo, máš krásný set. Jak blázen takhle, Je to hodně budeš mít jenom 2 strany. Tohle omlouvám se lidi. Omlouvám se moc. Já jsem si spletl to tlačítko. na záda. Cože? Jaký sprite? Tak ten skulínek a teď ti bude dávat shieldy. Nebo něco. Jo, je to potom. Jo, když půjdeš do vody, tak už máš. Cože? No, jakoby, jsou takový augmenty. No a co teda ty? Jak ten shockwave? Tak asi Ticho, ticho. To je Jo. No to nejsem, to jsou motorky, ale tam taky bylo auto. já měl po 3 minut vrtáku. Co to je? To je divný. Ani ne. Týpek, tohle ne. Střílej ho první tímhle ERkem. O kámo, tak tohle movement úplně najťák. Možná počkej, nech ho bejt, no. Nebo, tak ho dej. Ne, tak řekni mi, Tak raď mi. ne, nech ho bejt. Já nevím, co od tebe očekávat, víš, jak moc Vůbec, dobrý vůbec seš, ale nic. po těch letech Vůbec radši nic. si nastav ten shockwave, Je to je. protože to je movement. To je extrémně dobrý. Jo, v tomhle by to mělo být. Můžu se napít. Nikdo po mě nejde. Hraje pěská hudba. Můžeš Povídej. tady se zakempit na barák. Já vím. Klidně na ten za tebou, na tu hradbu. Jo. Nájetnej high ground hráč. Ticho. Byl. Máme to jde z toho dostat nebo ne? Jo. Dobrý, co je naším cílem teďka? Tak naším cílem je vydržet do další zóny. Za minutu a půl jsem jak než Moc jsme toho zatím neviděli z té mapy, bych chtěl říct. Tamhle díky. Zkuzo, klidně, Nebudu. pošli ho tam. Ukaž mi aim, musíš tapovat, yes. Jo, dobrý. Kámo, to je gamer podle mě. To byl gamer. Pejsek, pěkně. Ale podle mě to byl bočour, ne? Jo, fajtěj bossa. Můžeš mu dát záda. Na 3. pátky. Dělej, co mám dělat? Nevím. Ty mi vůbec neradil. Tak Kámo. ty kráso, kámo. Ne, to není mnou, kámo. 3 životy. Životy, no. Já se s tím trefit. To už bylo na tobě. Teď ho trefil jsem skoro každou ranou. Hele, takhle. No, Ty, tak to dopadne jak s Adisem lidi. co odcházíš pryč? Ty jsi nic neřekl. On v celém tom souboji mi nic neříká, protože ne. No, Ne, musíš dělat věci mnohem rychlejš. To je základní prostě věc. Ty opomněl Grim Sprite'a! co to je? Kámo, tohle ti padne 1:10 milionů. Tady tohle. Ten Sprite, ne, na zádech. To je jeden z nejvzácnějších budulínků. Já jsem ho třeba ještě nikdy nenašel. Cože? Kámo, tak to je brutál! Ty vole Jirko, ty bys jel Grim Sprite a kdybys to nemilknul. Kdybys mi možná poradil, co mám dělat. No musíš být rychlejší, Ale ty jsi neřekl ani střílej nebo běž. No tak, dobře, OK, hele, teď markni si čop šašky, padneš tam na střechu, vynutíš všechny česky, který uvidíš, fakt rychle, jo?
žádný zdržování. Potom půjdeme do zóny přes deadside. Chceš mít Spire Rifle, rychlopalnou brokovnici. Pamatuješ si ty dvě zbraně, který jsi měl. Co se tak tváříš? Máš ve čelo docela. Je mi to úplně líto, vole, že jsem to takhle... Kámo, ty jsi milknul Grim Sprite, ty kráso! Ty za to můžeš. Hoši, napište mu, jak velká smůla to pro Jirku je. To se mi ještě nestalo, že by mě sundal týpek s Grim Spritem a ještě by mu zbyly 3 hápka. Kámo! Ale já jsem, podle mě, jsem dělal chybu, že jsem pak začal držet. Měl jsem to držet nebo tapovat. Na tuhle vzdálenost to bylo dobrý držet. Ale já jsem pak přestal to držet, začal jsem to tapovat. Jo, Ty jsi mi to už nic neřekl. Ty jsi No to je říkal, jedno. tapuj. Já jsem tapoval. Na dálku je lepší tapovat, ale takhle na close. Jako bylo to když trefuješ hlavy. podruhé, co jsem střílel z té zbraně. Ale je to takový těžký kulomet, tahle zbraň. Ty nejsi úplně bídnej, nějaký ten kill dáš, já doufám, že to nedopadne jak za Dysem. Nevím, teda, Takže jestli ty jsi prostě, koukal. jako já jsem měl šanci získat nějakého super a to bych získal já. Jo, když bys vyhrál nebo ho hodil do extraktu. Tapky, yes. Střílej to vzadu, jo, pěkně. To je člověk, to je real člověk, nice. A shockwavem za ním, shockwavem. Ze střechy a za ním, no, glider. Krása. Ideál. Prostě dlouho přebíjí. Už to má 50 nábojů. Jo, aha, to jsem to nepřebíje. To jsem nemusel přebíjet, no. Jsem nevěděl. Kde je? Před tebou ještě někde, podle mě utíkal. Za 8 vteřin máš znova ten shockwave, takže hoď ten shockwave a střílej ho tím. No nevadí, to jsi podělal ten shockwave. Kdybys to hodil správně, tak ho zabiješ. Ty on měl zlatýho banána! Kámo! A to co je zas? To je taky vzácný sprite. No jasně, že jasně. Kámo, zlatýho, toho nemám ani já. Druhý jako jo. Jo! To nevěřím. Ne, opravdu! Ty jsi to máš řekl, že dneska budeš prankovat a budeš mi Ne. říkat, že mají vzácnější věci než máme. Kámo! Ty A co to je to kráso. nějaká věc, kterou oni přidali, která ti jako něco dává? Jsou to augmenty, no. A Nevím, co zároveň dělá... to sbíráš. Jo, ale musíš to extraktnout. Nevím popravdě, co dělá banán, protože ho nemám. Takže ten nevím, co dává za schopnost. Ale vykopat lama, když máš lamu na zádech, tady ty teď zrovna mám, že se o tom bavíme, tak Aha, sorry lidi. nálet lupě má asi 20% šanci, že když otevře ručně ammo box, tak si vylepší raritu zbraní. Tancuj! Ale máš to podpis. Tak běž, teď ho. Jak? Musíš mít, zrušíš svůj emote. No, se už stává. No, byl jsem youtuber. Ale mohlo tam podepsat Nevia. No, ještě s trunkou. No ale kdyby tam Jo, dával jako twist, já nevím, rozumím. tu jiný. Čete si nás, budete stream snipovat, tak to vytnem. Já mám prostě těžký lobby. To... Lidi, zahrajeme si hru. Já nebudu tady čekat 3 minuty. A není už jaká. Roblox. Tak bych to zahodil.
proč ne? Hele, každá hra se něco nového přiučíme. Já vím, ale nemáme na to celý den. Já mám doma 3 děti. To je hodně úplně. Kámo. A ty musím dneska nakrmit. Co říkáš na můj movement? No, ještě by potřeboval trošku to se vám, ty bunkry, ten bunkr. To je cover, který si potom jako hezky postavíš. Ještě by to chtělo trošku potrénovat, ale já si myslím, že do toho se dostaneme rychle. Vlevo, tady. Co? Ty Spider-Manový rukavice. Kámo, na tom jsi byl v kině. Počkej, to vím. Jo, a co tohle? King Sprite, ten je dobrý, to si můžeš vzít. To je můj nebo jeden z nejoblíbenějších spritů. Fko. Díky němu budeš dávat větší damage pickaxe. Nice. Yes. No, ty jsem úplný Spider-Man. No to seš ty. To jsem já. Ale, hele, furt nemáš Spy Rifle, což je alfa omega, jo, pro tvůj loadout. To je blbá zbraň, to ani nezabiješ. To je jenom tak šivráč, to je taková zvukovka. Ježáno, ale ty ses nevzdál. Kde máš launchpad? Kde máš launchpad? Launchpad vpravo. Kámo. Viděl jsi to? No viděl. Já A ty bys si řekl, že za to můžu já. Proč jsem ti nic neřekl? Kam mám letět? Tady bude něco? Jo, můžeš se tady podívat, jestli v automatu není Spy Rifle. Možná tam zatím sklem bylo Spy Rifle. Co je tohle? To je nějaký quest, ani nemusíš brát. Čestka byla vedle. Brokovnice. Hezky klikaj. No, easy. Čiže to nepotřebuju, ne? No to je Spy Rifle, jo. Co jde? Nech to bejt, to ti dílne. Co se děje? To neřeš. Ty jsi měl medkit, vem si medkit. Ty neříkáš. No tak luď. Týpek, střílej. Pěkně, Ten byl... Bál se. úplně mimo. Úplně. Tak běž na ten kopec a tady máš ultimátní high ground, kámo. No ale nevím, jestli nejsem moc nápadný, jako červený Spider-Man v křovíčku. Ne, to je dobrý. Když tak skočíš na launchpad a utečeš, kdyby ti dávali záda. Podívej se dozad, jestli náhodou někdo k tobě nejde. Před tebou letěl týpek, toho si mohl klidně jakoby střílet. To jsem neviděl. Kdybys někoho viděl, řvy. No tak se rozdvížej. Viděl jsi někoho? Ne. Pojď se podívat pod tebe. Podle mě tady dole budou pod tebou. Je proti tobě posledních 6 lidí, celkově 7 lidí žije. Doufám, že budu mít nějakého vzácného melonka, nebo jak říkáš. Budujínka, Sprita. A proč Sprite? Nevím, proč se jmenují Sprite, já mám měl pocit, že... A není to Spirit? No, dřív to byly A ty Spiriti. to čteš jako Sprite? Ne. Klasicky? Ne. Pát ze schodu? Ne, dřív to byly Spiriti. Ale teď, když na něj najedeš, tak je to gramy Sprite. Už se bojím, že po nás někdo půjde. No jako lítací křovíčko je trošičku. Tady je týpek. Kde? Jo, vidím ho. Dva. Dva. Leď na ně a začne fightit potom. Fakt? Ne, dobrý, ne to. Leď do toho křoví. Jo. Proč? Zůstaň tady v tom křoví. Vem si Jarko a pravým myš, ať vidíš víc. Na to se nekoukej, spíš koukej na toho týpka, který tam odletěl. Zleva, jo, tam, jo, víc. A klidně doleva, tady. Tamhle vpravo další, víc klidně doleva ještě. Tamhle nahoře další. Jsme v obličení. Budeš muset jít trošilinku dopředu, tak zkus si najít nějaký cover, jo, Tady, před tebou. co tady? Ne, nestřílej. Budeš muset se vrátit, ale to nevadí, zůstaň tady zatím, počkej, až vyjede zóna. A někdo bude Tam střílet. budeš muset, Někdo bude střílet. tím směrem budeš muset Někdo bude vystřelil. Jo, to bylo tam tak, jo, to byl on. On, tady ten. A on má i nějaký NPCčko, jo? Spíš si kryj tady levou stranu, jo. Levou, ať ti nikdo nedá záda. Shockwavem, ne, shockwavem běž do zóny zprava. No, teď jsem říkal, že bys. Hezky, dej si biga a běž do zóny zprava, jo. Tady, Jo, tudy. A přeběž si tu brokovnici. Vydrž ho. Jsou tam, vidíš je? Jo, no vzadu, ale já nevím, Jdu jestli tady dole. někdo tady. Hezky. To je Spider-Man druhý. Jo. A To je jenom takový ten jeden. mým. Nahoře byl? Nevím. Tak já si říkám, jsem mega nervózní věc. A prostě jsem vyhodil ruce a přestal jsem mluvit. Right hand peak, jo? Co je Drž si right hand peak. takhle? Jo, takhle, přesně. Kolik je lidí? Kde to vidíš? 2 lidi poslední. Tady. Vlevo letí, jo, střílej. Brokovnice, a jdem. Přebíj brokovnici, koukám sniperkou, zůstaň tam je na baráku. Střílej ho z fire. To je left hand peak, nevadí, right hand peak. Já nemůžu dělat ten right hand. No, tady, on bude na tom kopci. Má sniperku, dej si biga mezi tím. A nikdy nestůj na místě, furt se hejbej. On tady není. Je tam, vidíš Já ho? vidím, Spider, rifle, ale Vydrž. střílej. Shockwave za ním a brokovnicí.
Kámo! Ne, kde další? Dobrý! A kdo žije? Za tebou, za tebou! Jak to, že... Výborně. Dva Spidermani na mě se Kámo, ještě, kámo. ty jsi ten pravej. Na si nepřijde. Takže první týpek, Spidermanský rukavice, to vůbec nebyl Spiderman, ten nemůže použít rukavice. A pak přijde druhý Spiderman, který tam takhle se krčí. Nice. Jako, Výborně. kámo, dobrý. Dobrá práce. No vidíš. Hezky. Kolikátá, třetí hra. Třetí, no. A nebyl to bot. Nebyli to boti, ani nebyli to boti. Reálně si zabil víc hráčů z masa a kostí než z botů. S trenérem easy. Kámo. Věděl bys, jako, co dělat? Ne. Takže jsem ti fakt dobře pomáhal? Vůbec. Jako já bych si absolutně přestal hlídat zónu, že já jsem vůbec nevnímal, kde jsou. Vůbec jsem nechápal, odkud mi můžou jít. A ty vole, dozadu doprava, a já, proč se vám dělat doprava, ty vole. Dobrý to bylo. Takže jakoby fakt ti to pomohlo, No takovýhle určitě, věc. nevěděl bych to. No jako nejdůležitější je sledovat prostě zónu. A proč ten Radiant Peak? Proč nedáš ještě? Right hand peek, protože ty jakoby vykoukneš a můžeš střílet a vykoukneš jenom Míň. trošičkou tělem. Když dáš levou, Ale když on mi běžel, když jsem stál tím barákem a on mi běží zleva, tak já ho nemůžu Radiant Peak. jo, můžeš, jakoby, obejdeš si to o ten kámen, Jo, nebo no, to, no, musel bych tak. No, Ale já no. jsem věděl, že on běží nahoru a ten stok jsem chtěl víc, ale jasně chápu. ty by ses mu celý odhalil prostě. Jo, chápu. Takže Takže- radši neriskovat a jít zprava. Jo, vždycky right hand peeky, sledovat zónu, být v zóně jako první, jak říká Martin, prvně rotuj, potom střílej. No to by pomohlo hodně, že? Protože já jsem nemusel potom zmatkovat v té zóně. A hrát správný loadout, což se mění každý týden. Takže jakoby musíš si vybrat dobrý loadout, ale tady si viděl, že Spire Rifle a tacka prostě ti stačí, nepotřebuješ 3 zbraně. Ty úplně daleko líp se mi to hrálo, kámo. Bylo to úplně zábavnější. No já jsem se trošku bál, protože Adise jsem tady koučoval 7 nebo 8 hodin, kámo, a museli jsme to vydat na extra, protože on nevyhrál. Jak to? Hrál na mém účtu, za prvý. To bych taky nedal. A Tak to nemusíš víc říkat. no, a ještě k tomu, jakoby... A buildy, ne? Ne, Zero Buildy v OG Fortniteu, ale on chudák nikdy nedal win v OG Fortniteu, takže... Tak teď dobrý. jdeme na... Tak jo, to by bylo všechno pro dnešní video, dejte like, odběr. A příště si můžeme zahrát třeba first, buď tuhle tu hru, anebo zkusím zprovoznit tuhle. Tak jo, dejte like, odběr, zvoneček a zatím čau.